V sobotu 17. března si to mezi sebou na Pankráci rozdali dva pražské florbalové týmy. Tento duel se od tradičních utkání lišil tím, že zápas byl od začátku až do konce v režii vozíčkářů. Praha má dva týmy, takže pokud je tady někdo z Prahy a má vlastně možnost se rozhodnout i v jakém týmu a myslím si, že je to dobře pokrytý, takže není problém. Třeba my osobně trénujeme dvakrát týdně, trénujeme jak na Praze 13, tak na Praze 4, tady v Jedličkově ústavu, takže možnost je zapojit se určitě velká. Z derby nakonec vítězně vyšli Jaguáři, kteří rozdrtili Kavaléry 6-2. Byl to zase velmi těžký zápas, jako v minulé sezóně, ale hodně jsme zapracovali na tom, aby jsme se sehráli a tak dále. A bylo to velmi napínavý a zkrátka dopadlo to pro nás dobře. No. Hráli jsme chvilkama dobře, ale dělali jsme hrozný chyby vzadu, takže bohužel jsme prohráli. My jsme si před začátkem dohodli nějakou taktiku, a kterou jsme moc nedodržovali, takže příště být disciplinovanější, dodržovat taktiku a trošku víc hrát do obrany. Tak určitě se musíme zdokonalovat pořád v souhře a kombinace a tak dále, více komunikace a pořád ještě máme rezervy, ale zlepšuje se to stále. Co se týká návštěvnosti a zájmu okolí, tak ten je hodně malý. Ten sport není jakoby moc vidět a zatím je to spíše na lize můžeme vidět tak jako lidi z různých týmů, ale jakoby diváci moc nechodí. No. Součástí prvního kola České Electric Wheelchair Hockey ligy byla i exibice jednokolkařů. Divákům v hale ukázali, že i na jednom kole se dá hrát florbal na vysoké úrovni. Musíte se to naučit, stejně jako se naučíte jako mladý jezdit na kole, tak když se naučíte jezdit na jednokolce, tak je to v podstatě stejný. Mně to trvalo 14 dní. Jakoby, že každý den jsem trénoval, ne sice v kuse, ale prostě třeba jednou za týden jsem někde na parkovišti zkoušel a během těch 14 dnů tréninkových tak jsem se na to naučil jezdit. Někomu to jde samozřejmě rychleji, někomu pomalej. Potřebujeme mít dobrou rovnováhu, potřebujeme se naučit padat, abychom, oni jsou chrániče na to, takže hlava, vlastně kolena, holeně, kotníky, je dobrý ze začátku si to chránit, aby se člověk někde neodřel moc. Ať už se florbal hraje na vozíku nebo na jednokolkách, všichni se shodli, že tak či tak je to pořádná fuška.